Saské, zapomeň na pomstu. Cože? I když uspěješ a dosáhneš své pomsty, co ti nakonec zbyde? Ticho! Co ty víš? Nepoučuj mě! Jako kdybys věděl, jak to je! No tak, klídek. No, řekněme, že jsme oba smolaři. Ale nejsme úplně bez štěstí. Ty i já jsme dokázali najít nové kamarády, kteří zaplní to prázdné místo, takže já opravdu vím, jak se cítíš. Dal jsem to bez štěstí. Ty i já jsme dokázali najít nové kamarády, kteří zaplní to prázdné místo, takže já opravdu vím, jak se cítíš. Dal jsem ti Chidory právě proto, že jsi dokázal udělat dobré přátele. Má obrovskou sílu.